Bohužel je to na světě tak zařízený, že svět je strukturován dost nespravedlivě a my tady v těch našich českých luzích a hájích máme ten dar, že nám tady hrozně dobře a žijeme si opravdu velmi fajn a myslím si, že je naší nějakou vnitřní povinností pomáhat těm, kteří to potřebují, protože jinde to bývá dost děsný. Tak proto tu máme právě Člověka v tísni a mám moji plnou důvěru a strašně moc jim fandím a proto jim i rád přispívám, abychom aspoň trošičku dokázali pomoct tam, kde to je potřeba, tak pomáhejte taky.